ty tři milníky, které vidím jako rozhodující v naší historii, jsou za prvé chvíle, kdy jsme se stali partnerem společnosti, to byla firma, která se jmenovala DPC, a se kterou jsme se stali jedničkou na našem trhu a porazili jsme ty velké koncerny. Druhý milník byl, když jsme začali s naším vlastním vývojem a výrobou. A třetí milník byla naše první akvizice a my velice doufáme, že v té akviziční aktivitě budeme pokračovat dál, že budeme dál akvírovat a inkorporovat firmy do sebe a růst i tímto způsobem. Říká se, je známý ten příměr, že je třeba prostředí v buňce, je vlastně tou kapkou toho prvotního moře v nás. A mně se zdálo být vhodným krokem postavit tady takové mořské akvárium, protože to symbolizuje to, kolem čeho se ta naše veškerá práce točí a tím je ten život. Máme to štěstí, že nás aktivně opouští jenom opravdu veliké minimum lidí a my jsme byli nuceni se s někým rozloučit, čili jinými slovy, že jsme jako firma zaměstnance vyhodili snad za těch 20 let možná třikrát, což je si myslím velice málo. Ale že by od nás jako houfně lidi odcházeli a my dělali takovou tu politiku hire, fire, to se neděje vůbec. No já jsem úplně prapůvodně jsem chtěl dělat veterinu, pak jsem si to rozmyslel a šel jsem taky na tu medicínu s tím, že vlastně já jsem ale vždycky věděl, že budu chtít dělat tu teorii, že mě zajímaly ty vědy, které tu medicínu tvoří a moc jsem asi neměl ani nikdy plán být u lůžka, takže ten krok se pustit potom do té firmy byl vlastně docela nenásilný a jednoduchý pro mě.